Jestli byl celý léto. Seš tam moje matka? Jenom se ptal. Já jsem pracoval. Což vy tři idioti nikdy nemůžete pochopit. Pracoval? Jasně, jsem tahal bedny ve skladišti. Pěkná práce. Polib mi si na nějaký povoz. A chceš slyšet, co jsem dělal já? Ne. Hele, tam je Denny. Hej, Denny. Denny, pojď sem. Nazdar kafe. Čau. Co? Viděl jsi tam nějaký nový kosti? Hele, řeknu ti to asi takhle. Úplně stejný starý zboží, co už dávno znám. A kde jsi byl celé léto, Denny? No... Na pláži, ty víš? To musí být těžký, když ti tam obletou zvaní buchty, co? Jediný, co obletuje tebe, jsou mouchy. Jak vypadám, Frenči? Jistě, sluší ti to. Jsem nervózní. Na to se vykašli. Tak tohle je rajdlo. Neboj, bude se ti tady líbit. Uvidíš. No, měla jsem ráda tu školu, kam jsem chodila. Zvykám si na zlomené srdce. Proč? Ty jsi měla infarkt nebo co? A jsme tady zas. Jo, ale tentokrát jako maturantky. Těšili jste se někdy do školy? Já teda ne. Tak dámy, jdeme na to. Letní láska nečekaná. Láska zbláznila nás. Ona mě hned toužila mít. Celkem fajn, zdá se mi být. Letní žár v noci byl dár. O nás byl ten léta žár. Tak co, dostal se zdá. A co dál, Jdi do auta. Venku v moři chytla jí křeč. Zakal na mě zkoušel dát řeč. Tak jsem jí zachránil já. Značil mi, co se jen dá. Letní žár, pohledu pár. O nás byl ten léta žár. Chtěla s tebou se brát. Když jsme si chvilky si dát. Dali jsme si pár limonát. Prázdná pláž, noc chvělaná. Stalo už nejedená. Letní hlad na Písek pad a o nás byl ten léta žár. Wow, wow, wow. Věce nevytahuj. Přece víte, co bylo dál. Uměla to i velmi ti přál. Na písek pad a o nás byl ten léta žár. Wow, wow, wow. S létem skončil i příběh nám. Řekl jsem ve mně, přítele máš. Navždy mě dal lásku svou. Kde je teď? Kde city jsou? Letní hřích vzpomínkou těch. Ale ten léta žár.
se vrátila do Austrálie. Změnili jsme plány. No tak. Jo. Sandy, víš, jak to chodí? Jednou nahoře, jednou dole. Daddy, Jo, no tak jak se jmenuje? co je s tebou? Co je se mnou? Co je s tebou, Zlato? Co s tou svým Zukem? Ale možná jsme dva. Zkus se podívat do pohřešovaných osob, nebo zkus na té stránky, já nevím, něco zkus. Jo, si lháš jako krytec. A já radši jich bych vůbec nepotkala. Radši bych tě nikdy nepotkala. Se do tebe zakoukala, nebo co? Ti dítě očima nevypadne. Hele holky, uvidíme si toho novýho kluka před školou. Jo, ten byl hezký, ale slyšela jsem, že má holku. Jo. A jak se chová, to o tom se ani nedá mluvit. Jo, a je pěkně hnusná. Třeba k tobě by se hodil. Jo, myslím. Jo, určitě z toho začne chodit co nejdřív. Ivo odkoukne. Pryč dá holky furt. Holky? Jako kdo asi Vážení jsem Sandra Ty, žádné hříšné nápady, někomu dáme, až za něj se napřítne. Jsem Sandra Ty, podívej se do listě, stávky mi úctu zde, přeji dál rok, ať jsem to vzdal, když chtěl mě do listě. Já jsem chlouč, žádný alkohol, je mi zle, než dám světšu. Svítnout košilku, ani na chvilku, vrať se k mámě a buď hodnej kluk. Jsem všech žen, troj Donajů, chtěl mě v našem výtahu. A byl perplex, když jsem odmítla sex, nepěla jsem Sandra Ty. Elvis, na mě lít. Říká, měl bys bráško jít. Nehraj mi žalby, tu baterku dál. Tak pál, jsem Sandra Ty. Děti jsou vztahovační. Rys! Nemohl bys mi říkat křestní jméno? Rys! Betty, Betty, Betty. Betty! Máš to? Jo, někde. A to je hřeben. Jsi blbej. Počkej, jo, tu to je. To mám vždycky, to je moje 25centová pojistka. Ty utrácíš, jo? No. On je zničený. Cože? Jak jsem mohl zničit? Já nevím. Jsem ho koupil, když jsme byli v sedmičce. Jsi blbej. Nejsem. Jo, jsi. Nejsem. Kašle na to. No. Já bych na to šel jako u každého těžkého případu. Problém se musí přesně určit. A kde? Problém, ne? Tenhle nejkavičový motor. Problém. Jsou tady jedině ty tvoje keci. Hele, a kdy tam dáš nový láp? Nechceš mi na to půjčit, lepenku. Ale Sony, co ty máš za auta? Víš, já mám... A ty? Já?
A co, takhle dodej třeba. No, já vlastně... No tak kluci, snažte se to pro boha opravit. Je to náš auták. A když to opravíme, může to být z toho slušný auták, nemyslíte náhodou? Tenhle auták bude jedinečnej, neskutečnej, výjimečnej. No náš auták. Na to závodí motor a zářivej leskouje. Dálnicí to letí jak námivej bleskouje. Jako blesky kulový, všechny holky kulový. A vzadu někej si, co chceš holka krásně víc než tenhle auták. Náš auták nebude vyzdem rychlejkou. Já říkám jo, náš auták a ve formuli rock'n'roll. Si postav města, kulovej blesk, ty si náš auták. Tam na ní neklíčí a svítivej chrouje. Tuplovanej vejfut a háku jako hromouje. Ulicí v kirovej míst a pro holky 10 míst. Vechtičky ochlávka je moje, to láka tenhle auták. Náš auták nebude vyzdem na prázdno. Já říkám jo, náš auták, 106 dní extáze. S kousovkou, holky šlo, ty si náš auták. Co ti je? Já nevím, asi jsem v tom. A s kým? Ahoj Marty, sluší ti to? Můžeš mě omluvit? Je to fajn, viď? Hele, Sony, podívej, tamhle Vince Fontaine. Báš, bych se radši bál na pláži. Nech si ty keci, ty tě krásné. Jo, ty seš starý pány.
Jenny, je to tak krásný. Jestli chceš, můžu tě seznámit s kamerou. Jo, a to tak. No jasně, nějaký test. Judy, jak vypadám? Jako nádherný, blondětý ananas. Jdete prostě! Kde jste byli? Co? Ty jo, to je nádherná tělocvična. Máš s tebou zásoby? Že váháš? Super. Udělejte tady jeden velký kruh. Dámy a pánové. Za pár minut začne přímý přenos, ale nejdříve si dáme jeden tanec na zahřátí. Jak se jmenují? Fred a Ginger. Fred a Ginger. Doufám, že to nekokazí. Neboj, bude to v pohodě. Jo? A bojíš se? Co kdyby ti nezbýl videa? Tančím podle tebe. Ty vedeš mě. No fajn. Judy, nechceš je Přeruš menší, končí tam prostě. Zuko! Hej, Zuko! No to je pole! Jak se máš, Zuko? Drahoušku. Ahoj. Co je? Já jsem Pole a jsem ta nejlepší latinskoamerická tanečnice. To nejhorší pověstí. Sandy, jdeme. Co to je za holku? Já nevím, jedna známá. Čau, jsem Vince Vaughn. Víš, že za tebou podívka přijde do pokoje přes televizní obraz. Pohodním taneční soutěž. Já se asi nezúčastním. Taková čiča, jak se jmenuje? Marty. A jak dál? Šerivá podle třešní vítr. Máme fotografie vás, takzvaných vtipáků. To, že na těch fotografiích nejsou vaše jména, neznamená, že vás nemůžeme identifikovat. Právě teď jsou fotografie kvůli vám až na cestě do Washingtonu, kde na tuto identifikaci mají své experty. Řeknu vám to takhle. Pokud se přiznáte ihned, vyhnete se federálnímu vyšetřování. Ne, to je jenom praxe silnice. Denny, Sandy? Denny, no tam. Sandy? Nikdo se nekouká. Denny, přestaň. Myslel jsem, že pro tebe něco znamená. Už ne, ty si myslíš, že bych se jí s tebou jenom... Ale víš co? Na hloupý krám. Asi ale klidně můžeš nechat. Sandy, nemůžeš... V kyně jsem zůstal, v autě jen sám, spolužáků k smíchu se zdá. Sám a sám jen se ptám.
Oh, Sandy. Kápu, jak jsem mohl sakra rupnout stěláku? Přistupte blíže! Veškerý výtěžek přijde na důchody učitelů. Stačí se jenom trefit! A trenére, proč jsi nás vlastně nechal rupnout stěláku? Ale nebojte, projdete, ale až po letní herecké škole. Pane Kalhoun, pojďte radši. Rys! Slez toho dolů! Tohle to bys přece neměla dělat! Neboj, byl to jen falešný poplach. Co? No, že nejsem těhotná. Au, pozorně jsem myslela, že tvůj pásek. Já s tebou udělám počestnou ženu. Tyhle nabídky si nech, to já neberu. To je ale seriózní nabídka. Tak jo. To je suko! No to si snad děláš srandu. Že jsi k tomu proboha přišel? No, hele kluci, snažím se trochu běhat. A tak? To není možný, stal se z tebe sportovec. No, něco na tom bude. Hele, a na nás se vykašleš? Hele kluci, asi takhle. Nemůžete se mnou pořád líst. Vím, že jsme dobrý kámoši, ale Sandy je pro mě v tu chvíli přednější. Nechci jí zdravit, promiňte. Sandy. O co ti jde? Frajere. Sladký mráz mě zády pálí, když si blíž podléhá. Moje vůle mizí žály, dukaj ve mně skály. A já chci mít. Ty si vážně uběhů. To má tak být. Mám tě ráda, při mě stůj. Každý den, každou noc mě následuj, ale jedině ty. A nechci jedině ty. A nechci jedině ty. A nikdo víc, to je co říct. Jestli máš tolik velkou zvoní, neříkej, vážení si stejně, že myslíš. Tak už pojď, chceš mi chlapami, Jsi chlapavý, který ví, jak se žát. jsem to já. Jsi láska má, to se holce může stát. Pojď blíž, pojď se mnou, nejmí na pořád. Jedině ty. A nechci jedině ty. A nechci jedině ty. A nikdo víc, to je co říct. Jedině ty. A nechci jedině ty. A nechci jedině ty.